Tak, já zdravím pracovníci za 2 minutky. Dneska jsem trošku nestíhal. Takže dneska to téma ještě doplníme o reakci na Barboru Tynovou. Možná to udělám jako první ještě. Ty bloky tam, no. Počkejte, co to tam bylo. Takže díky moc, Petře, tak to mě mrzí, že jsem jí projevila nedůvěru v to, co dělá. Takže i kdybych ji nechala třeba právě čistit ty čakry a ona to ještě neuměla cítit, dělat to správně, tak nemůže ublížit. Moje duše jí to nedovolí, je tak, projde jen to pozitivní. Jako jo, v podstatě jo. Jen tam bych to nebral tak, jako že jste jí projevila nějakou nedůvěru, protože vnitřně nebo podvědomě vnímáte, že asi tam úplně nevím, něco není OK, nebo nevím, prostě takhle. Člověk projevuje nějakou nedůvěru vůči druhým, když si není jistý, nebo když prostě cítí, že to nějak nebude fungovat, nebo že tam prostě něco špatně, tak prostě projevujete nedůvěru nějakým způsobem vždycky oprávněně a není třeba si z toho dělat hlavu. To, že k vám něco neprojde, nebo že vlastně k vám neprojdou nějaké ty negace nebo nějaké ty bloky od ní, to je pravda, to jako k vám neprojde, prostě vy se podvědomě uzavřete vůči tomu a nedostane se k vám nic. Z toho v momentě, když ucítíte, že je něco prostě jinak, špatně, něco negativního, něco vám tam vadí, nebo něco je tam, nebo to dělá nějak neumaleně, nevím prostě, tak v tu ránu se stejně automaticky člověk uzavře a nenechá to na sebe působit. Pak když jste jí projevila nedůvěru, tak je to reakce první, taková nějaká instinktivní, intuitivní a něco vám tam vadí. Něco tam asi cítíte, že prostě nebude úplně OK. Takže stejně by to asi pravděpodobně nemělo žádný efekt, protože byste se tomu uzavírala automaticky a podvědomě. Nebo ne, třeba byl to jenom strach, ale to já nevím, to už zase musíte vědět vy. Jak to tam probíhá, nebo jak to máte nastaveno. V každém případě prostě pokud na vás člověk nějakým způsobem chce působit nebo vás nějak čistit, tak nemusíte mít strach, že na vás přehodí něco, co nechcete. Protože v momentě, když to ucítíte, že něco je tam špatně nebo něco tam je, co nechcete, tak se uzavíráte prostě podvědomě automaticky a nenecháte toho člověka na sebe působit. Tak to mám já, tak to je u mě, tak já automaticky se uzavírám, ale vidím to i u jiných lidí, takže prostě si myslím, že to tak mají všichni. V podstatě. Takže to bylo ta odpověď na ještě k Barboře na to téma a já tam hodím to téma. Proč jsi zde na tomto světě, člověče? No, to je to téma. Proč jsi zde na tomto světě, člověče? Já jsem schválně vybral tohle téma, protože poslední dobou jsem se setkával s tím, že lidi nemají vyjasněnou tuhle zásadní otázku u sebe, anebo ji mají prostě nahrazenou nějakou odpovědí,
nebo nějakým dogmatem, nebo nějakou myšlenkou, nebo přesvědčením, které nemusí ale odrážet je samotné, nemusí být za ně samotné, ta odpověď. Nejčastěji se setkávám s tou odpovědí, že když se zeptáte, jako proč jsi zde, nebo jako proč jsi tady na tom světě, nebo proč jako tady jsi, tak nejčastější odpověď u lidí, kteří prostě mají nějaký problém, mají nějaké problémy, takže jsou tady pro druhé. Že jsou tady pro druhé, že jsou pro někoho, že tady jsou vlastně dosazeni na tenhle ten svět, jak kdyby pro někoho. Vždycky tak jako přemýšlím nad tím a tak se na ně dívám a říkám si, jako takhle, taky jsem měl ten pocit, nebo tady to přesvědčení, taky jsem kdysi měl tu myšlenku, nebo taky jsem žil v tomhle přesvědčení. Ale potom přišlo nějaké přehodnocování a tam se potom zeptáte vlastně jako sám za sebe, proč tady jsem. Tam se musí člověk zeptat, prostě v určitém nějakém věku se člověk musí zeptat sám sebe, proč tady jsem. Sám za sebe. A ne, že si budu odpovídat tak, že jsem tady pro druhé. To je prostě nesmysl. To je jako, nemusí to být u některých lidí nesmysl tak, ale oni můžou mít tu nějakou práci nebo něco, co dělají pro ty druhé lidi, můžou mít jako součástí toho svého nějakého poslání, to ano, to jako neříkám, že ne. Ale proč jsi zde, proč tady jsi na tom světě, to není odpověď na tohle. To je prostě něco, co se nedá brát úplně vážně. Prostě odpověď na to, jsem tady pro druhé, prostě to, ne, proč jsi tady ty za sebe. Za sebe, proč jsi tady ty na tom světě za sebe, sám. Tak když se zeptám až tak, jakoby přímo detailně, tak už prostě jde vidět, že ten člověk je většinou zaskočený nebo je překvapený, že vlastně si nepoložil tu otázku, proč je zde, proč tady je. Protože žil v nějakém tom přesvědčení, nebo myslel si, že prostě tady jsme tak jako, že je tak pro ty druhé a že prostě si s ním můžou jako v podstatě dělat, co oni potřebují a on vlastně nemá nárok na nic. Jako není to takhle postaveno, ale je to skrytý takový program v podvědomí člověka, že pokud takovým způsobem tady funguje, že funguje v tom naladění a v tom přesvědčení, že tady je jenom pro ty druhé a že on vlastně se rozdává a jeho povinností je se rozdávat pro ty druhé, tak začne si uvědomovat, začne zjišťovat, že prostě je energeticky vysáván těmi druhými. Aniž by chtěl. Aniž by o to stal, nebo aniž by to bylo nějak nebo aniž by to bylo vráceno. To znamená, že on se rozdává, ten člověk, ale dělá to nezištně, to je fajn, to je v pořádku, ale nedostává nic zpět od těch lidí. Nedostává od toho života nic zpět, nic pro sebe. No a to většinou přichází prostě ten člověk potom do nějaké té krize, do nějakého toho stavu energetického vyčerpání, duševního vyčerpání, kdy se potom musí zeptat sám sebe opravdu, proč tady je sám za sebe na tom světě. Ano, pokud ten člověk potom si odpoví, tak jsem tady, protože tady se učím, mám tady nějaké poslání, prostě chci něco změnit, chci něco udělat, nebo chci si tady jenom užívat, chci tady prožít ten život prostě jako bohem. Prostě jo, to všechno jde, ale musí si umět takhle odpovědět sám pro sebe, proč tady je sám za sebe. A pokud si to vysvětlí tady tím způsobem, jsem tady proto, aby si užíval život, jsem tady proto, abych protože takhle chci pomáhat druhým, chci prostě tady být pro ty druhé. Ale už to otáčí a už mluví za sebe. To znamená, že mluví jako, že já tady chci být a chci to takhle mít a chci to takhle dělat, ale už je to úplně jiná vibrace té myšlenky, pokud to už bere jako svoji vůli, než když to bere do té doby, jako, že je prostě ve vleku těch druhých, že je prostě jenom pro ty druhé, že je jenom nějaká taková figura, která prostě je tady dosazená pro druhé lidi a prostě on nemá žádnou vůli v podstatě a to tam vede, jako ne až tak, ale prostě vede to k tomu,
k dalším myšlenkovým vzorcům, které potom se nasazují do toho člověka, do té jeho mysli, a které se tam tak jako usidlují a vedou toho člověka prostě do takového vleku života bez nějakého příjmu energie pro sebe samu, nebo kde může dočerpat tu energii pro sebe sama. Je to tam trošku složitější to téma, ale ta podstata hlavně je prostě, aby ten člověk si prostě položil tu otázku, proč tady je sám za sebe. Může si... Je tam těch odpovědí, to je každý si odpoví asi jinak, ale když už si odpoví, prostě jsem tady, protože chci mít rodinu a chci mít prostě děcka a chci je s nima tady žít a prožívat ty vztahy a prožívat to dění, vlastně té životní, té rodiny, to dění té rodiny chci prožívat prostě a tohle, tak to všecko už to bere tu odpovědnost na sebe, už se zaměřuje do sebe, na sebe a ví, že tady je z nějakého pro sebe důležitého důvodu, který má. A ten už potom může být jakýkoliv, může být i v tom duchu, prostě, že prostě jenom chce pomáhat druhým a chce tady být pro druhé a prostě to není problém, ale nemůže to brát v tom duchu, že je tady jenom, že vlastně ani neví, proč tady je, že tady je z toho důvodu, že nemá směr, nebo nevím, jak to popsat, no. Asi víte, co tím myslím, ale prostě vnímám, že prostě ten problém u těch lidí na tu otázku, aby odpověděli. Prostě nemají vyjasněno tu základní otázku, proč tady jsou. A ta je základní, protože v momentě, kdy si to odpovíte, nebo když si odpovíte, a prostě si odpovíte tak, ano, prostě jsem tady v souladu s tím, jak to vnímáte, jak jste v dané situaci, jsem tady, protože chci tady žít, chci mít rodinu, chci mít to všechno stačí, ale jako být tady jenom pro druhé, jakože to přesvědčení, to když jsem měl jsem takový ten pocit, ještě do, nevím, 27 do 30, nevím přesně, a to nedělalo dobrotu. Prostě tady ten postoj, kdy máte pocit, že jste jenom pro ty druhé, tak si vlastně odpíráte spoustu věcí z toho života, protože jako nemáte jak kdyby na ně nárok, nebo je tam prostě v pozadí něco, co vám jako kdyby říká, to si nemůžeš dopřát, prostě na to nemáš čas a stejně prostě, jo, je třeba dělat jiné věci, prostě důležitější, prostě takové jako a to by člověk nevěřil, jak prostě opravdu tady ta základní otázka, jak právě potom ovlivňuje spoustu dalších takových věcí a takových menších rozhodnutí právě v tom běžném životě, kdy prostě si nedokážete ani zajít třeba, já nevím, na to pivo, nedokážete si zajít na ty lyže, prostě na motorce se projet a prostě, jo, a spoustu dalších takových věcí, protože máte takový pořád vnitřní pocit, že to jsou přežitky a že to jsou prostě věci, které nejsou pro vás, proto tady nejste totiž a aby si tady užívali a prostě to. A je tam spoustu takových věcí, které potom se na to nabalují a v podstatě vám z toho života dělají celkem peklo. Jako. Takže na tohle s tou otázkou by bylo dobré, kdyby si ti lidé, kteří si ještě na ně neodpověděli, aby si na ně hledali tu svoji odpověď a přetočili si to vlastně v tom svém vnímání, v tom svém životě prostě tak, jakože prostě to, co je třeba už dané, to, co oni dělají a to, co prožívají, tak je prostě jenom prostě z jejich vůle a je to čistě jenom jejich vůle, je to jejich čistě život a tak si to vybrali, takhle to mají a takhle to chtějí mít. A v ten moment se otočí úplně to vnímání vlastně toho života a toho, jak vlastně přistupujete k sobě, jak žijete ten život, jak přistupujete i k těm druhým. A
je pravda, že taky potom spoustu věcí velice rychle potom uvidíte a vyčistíte, protože nebudou už v souladu s tím, s tou myšlenkou, jako že jste ve vleku, že jste ve vleku něčeho nebo někoho, že to je váš nějaký osud, nebo že ten život je takhle daný a že prostě ho takhle musíte prožívat. Prostě a najednou se to změní, protože to budete mít v těch svých rukou a můžete vlastně si ten život řídit podle sebe. Ale je tam ta důležitá otázka na tom začátku, proč jsi zde na tomto světě. Proč tady chceš být, nebo proč tady jsi. Jako, jo, nehledá se na ní jednodušší ta odpověď, jako někdy to prostě může trvat pěkně dlouho. To už je individuální, to na každém to je, jak si to vysvětlí, jak si to podá, jak si to zpracuje, to pro někoho to fakt nemusí být jednoduchá věc, ale určitě, když bude usilovat o to zodpovězení si sám pro sebe, tak prostě to odpověď najde. O tom jsem přesvědčený. Jo? Ten člověk prostě si tu odpověď nakonec najde, vyhledá v sobě někde uvnitř a zodpoví si ji. Je to v podstatě takový základový kámen. Je to základový kámen, na kterém potom stavíte úplně všechno. A bez správného základu, bez správného, bez skutečně pevného základu prostě nepostavíte celý ten život. Prostě tak, jak byste si představovali a chtěli. Protože jdete do bodu, kdy se vám ten váš zámek, hrad může zhroutit, pokud máte ty vadné základy. A to si myslím, že je ten základ, ta základní věc. Mám totiž s tou otázkou, co si budeme povídat, jde v ruku v ruce prostě spoustu dalších otázek, které se potom na to nabalují a začnete vlastně přehodnocovat vlastně celý ten život a veškeré ty věci v tom životě. V podstatě, proč jsem v tomhle zaměstnání, proč jsem v téhle životní situaci, proč jsem... To se začíná balovat automaticky, to prostě potom už jde, to si zodpovíte a tak najednou prostě to je taková kaskáda prostě otázek, která se vám prostě najednou sesype a musíte vlastně dělat revizi určitou a vyrovnat je s tím základem, který jste si už zodpověděli a tam potom přichází vlastně to uvědomění si vlastně toho, jak ten život držíte v těch svých rukou, nebo naopak ne, no. A tak pokud přijde uvědomění, tak už ho držíte, jo. Tam už není žádný problém. To je jenom otázka času, než dospějete prostě k nějakému tomu dořešení těch zbývajících otázek. Ale toto je ten základní kámen, no. To je zajímavé, jak někteří lidi jsou z té otázky překvapení. Proč jsi zde? Proč tady jsi? A neví, netuší, ale odpověď nečasně, že jsem tady pro druhé, no, oni mě potřebují. Víte, jako kdyby já tady nebyla, tak oni snad asi umřou, já tady musím pro ně být a to slyším, jak paní popisuje, prostě, jak celá rodina je na ní závislá, prostě a tohle a kdyby tady nebyla, tak oni umřou a prostě to. Tak jako člověk chvilku poslouchá, že teď jak to popisuje, jak vlastně to všechno je nabalené prostě na té jediné odpovědi, všechno, co vlastně celý ten život, celé to její vysvětlení, té její existence. A pak jí položíte tu druhou otázku, jo, myslíte si, že opravdu by se bez vás jako nějak nepostarali o sebe, jako nakonec třeba? No a to je potom takové jako, no to si nedovedu vůbec představit. No já věřím, že si to nedovede vůbec představit, no. Protože pokud to je základ té její existence, tak si nedovede představit tu variantu, že by to bylo trošku jinak. Ale přiznejme si, prostě ti lidi jako nakonec se vždycky postarají o sebe sami a sami za sebe se naučí nakonec nějakým způsobem postarat, když tam ten člověk, který je takzvaně pro ně, přestane být.
a jim nic jiného nezbyde. A oni se budou muset postarají se, nakonec to zvládnou. Sice může to být někdy takové, někdy makové, ale nakonec to zvládnou. Ale toho dotyčného, který má na tom vystavený tu svoji existenci, ten svůj život, to svoje bytí tady, tak pro něho je to nepředstavitelné. V podstatě tato myšlenka nebo tato představa. A otázka, proč jsi zde na světě potom sám za sebe, ne jako pro ty druhé, ale jako sám za sebe, tak prostě no, tak nad tím budu přemýšlet teď. To fakt nevím. A já říkám si, tak to bude na dlouho. No, takže asi tak, no, nevím, co bych ještě k tomu dodal. Je to někdy těžké si na ně zodpovědět, jako věřím tomu, že prostě pro některé lidi to může být hodně těžká otázka, ale zkuste se zeptat, ještě to chcete nějak doplnit nebo něco k tomu, nebo nějaké jiné téma. Jestli tady jste teď někteří, tak můžete hodit do komentářů nějaké téma nebo nějaké upřesnění toho tématu, nebo nějaké jiné téma, to je jedno. Takže no co bych tomu ještě řekl? Jako je spoustu lidí, kteří mají v tom jasno. Jo? Tam jako je pravda, že spousta lidí prostě má, nebo takhle, jsou vlastně dva druhy lidí, kteří prostě jedou automaticky a úplně, bych to řekl, vůbec se nezabývají těmito otázkami, protože jsou pro ně jako takové jakoby úplně, proč na to ptát, je to prostě, to je úplně otázka o ničem a prostě nějak se vůbec ptát na tady to sám sebe, nebo nějak jako proč bych si na to měl odpovídat, prostě tady jsem, tak tady jsem, a to no. Prostě to neřeší. Prostě tady nějak existují, prožijou ten život v nějaké takové té neautomatičnosti, s takovou tou intuicí všeobecnou, prostě projdou tím svým životem, prostě jednají čistě intuitivně. A v podstatě to bylo tím jejich smyslem života, že prostě tady byli a dělali to, co zrovna jim přišlo, prostě, že mají takhle dělat a dělají to takhle celý život a prostě jsou s tím spokojení a prostě nehodlají se ani zabývat nějakou takovou otázkou. To je v pořádku, protože ten člověk prostě to má jaksi vnitřně nastaveno tak, že to je vlastně vyřešeno, ta vnitřní nejnítrnější otázka ji nemusím vědět vědomě, nepotřebuji mít nějak jako na mysli, nepotřebuje o ní vědět, ale dělá to všechno prostě podvědomě automaticky a nemusí se tím zabývat. Ale pak, když prostě se setkáváte s lidmi, kteří prostě mají nějaké problémy prostě v tom životě a hledají nějakou pomoc nebo hledají nějaké odpovědi na otázky, tak tady tato otázka často, velice často je klíčová, protože vlastně je to ten základní kámen, ten základní stavební kámen toho života, toho člověka. A podle té odpovědi, nebo podle té neodpovědi prostě se ten člověk může nějakým způsobem zamyslet nebo nějakým způsobem, jak bych to řekl, nezamyslet. Jo, může si to prostě projet, promyslet, nebo může si to uvědomit, jak to vlastně je u něj, jak to má nastaveno. Pokud to potřebuje, tak to vědět. No. Ti, co to dělají automaticky a prostě tak nějak jako podvědomě a instinktivně a intuitivně a vůbec nepotřebují se zabývat těmi otázkami, tím je v podstatě dobře, tam tihle lidi žijou ze dne na den úplně normálně, nezabývají se vůbec žádnými věcmi, třeba ani z duchovního života a žijou prostě spokojeně a jsou prostě v pohodě a jo, to je já tady takové pořekadlo, ale to tady nebudu říkat. Lehký život těm, kteří málo myslí, nebo nějak ne, kteří nemyslí vůbec. No, prostě něco v tom duchu, jakože prostě ti, co nemyslí a neřeší ten život, tak prostě žijou vlastně nejšťastnější život. V podstatě ano, to sedí. Protože čím méně řešíte ten život jako takový a tu svou existenci jako takovou, tak prostě
to je ta nejlepší varianta a v podstatě to nemusíte řešit. Ale pokud byste k tomu dotlačení nebo donucení k tomu, abyste to řešili, ty otázky, protože se něco semlelo v tom vašem životě, nebo něco se prostě přihodilo, byli jste někam nějakých úzkých, nebo se něco zmatlalo, nějaké vyhoření, cokoliv, tak prostě tam už potom ten člověk si to potřebuje trošičku vysvětlit a potřebuje nad tím popřemýšlet a trošku pracovat se sebou a zjistit si nějaké ty věci a umět si třeba odpovědět na takovou otázku. Takže proto se to tak jako nahodil to téma. Jestli k tomu máte něco, tak ještě řekněte. Jestli je vás tady dost, tak můžete tam hodit něco, nějakou doplňující otázku, nebo něco, co by vás zajímalo k tomu, nebo úplně něčemu jinému. Hoďte, nevadí. No, Barboře, to jsem odpověděl hned na začátku videa. Doufám, že to tak stačilo. Jestli ne, tak taky může napsat. Jinak to téma jsem asi teď vyčerpal. Teď mi nic už nenapadá, takže pokud tam nenajdu nic zajímavého ještě, tak to budu muset asi ukončit, no, jestli tam nemáte už nic vy, ani nic. Dotaz nepíšete. Je vás tak dost, ale nepíšete dotaz. Já se přihlásila až teď, tak se musím mrknout ze záznamu, ale děkuji. Barbora. Jo, paní Barboro. Vám jsem odpovídal ještě na to upřesnění toho dotazu, jo, jak jste tam ještě psala, že jste jí projevila tu nedůvěru a tohle, tak to jsem na začátku videa hned říkal, takže to potom najdete v tom záznamu. Ale jako nemusíte to řešit nějak extra, tam moc není co s tím. To si tam potom můžete pustit. No a to téma jsem asi vyčerpal. Nebo Jano, ty máš nějaké téma? Já už jsem to asi všechno řekl, to proč jsi zde na tomto světě člověče. To důležité, co jsem tam chtěl sdělit, tak to už tam prošlo, ale teď už nevím, co jiného k tomu ještě dodat. Nebo nějaké téma, jestli vymyslíš něco zajímavého od lidí, co jsi teď třeba řešila, nebo nějaké téma, nebo... Nic? Nic? Negativní myšlenkové vzorce. Tak to nepředáte, co jsem vám psal, no. Ty negativní myšlenkové vzorce, no. Ještě ty myšlenkové vzorce můžeme možná ještě probrat. Ještě, jo, co tam píšete, paní Barbaro? A já se přihlásila až teď, tak si musím nechat. A teda posílání sama za sebe lásku někomu je v pořádku. Já nevím přesně, co tím myslíte, Barbaro, abych pravdu řekl. Jako teda posílání sama za sebe lásku někomu je v pořádku, jako... jak to myslíte? Jako, já znám třeba, že se posílá někomu energie na dálku pro nějaké uzdravení nebo pro posílení duševní nebo fyzické, tělesné, tak to o tom vím něco, ale jako teď nevím, jak to přesně myslíte, jo? Teda posílání samo za sebe lásku někomu je v pořádku, tak jako pokud to je jakože na někoho myslíte v dobrém, tak jako tam na tom není asi nic špatného, nebo jakým způsobem posíláte tu lásku, nebo já nerozumím té otázce přesně, trošku jestli to můžete vyspecifikovat. Třeba babička byla v nemocnici a tak jsem se snažila jí tu energii poslat a vžít se do ní, vizualizovat si zdravou. No tak vžít se do ní v žádném případě. Energii posílat OK, ale vžít se do ní ne, to není dobrý. Vizualizovat si ji zdravou, to v každém případě v pořádku je. Jo, takže v meditaci jste se jí snažila poslat energii, že jste na ní myslela, prostě tohle jste vizualizovala jste si ji zdravou, to je taky v pořádku, ale nevžívat se do toho člověka, jakože když prožívá nějaké bolesti nebo nějaké nepříjemné vztavy, tak se do toho nevžívat. To není dobrý. To jako na sebe natahujete. V podstatě tu nemoc. Tím si vlastně tu nemoc jakoby u sebe tvoříte.
nechtě. Takže vžívat se do toho člověka to nemá moc smyslu. V podstatě jsem se jí snažil jakoby vstoupit do těla a prožít jej zdravě. Asi ne, že? Nevím, to teďkom netuším. Jako vstoupit do těla a prožít jej zdravě, asi ne, že? Takhle, prožít zdravě, to své tělo musí ona. Takže stejně jako tohle to možná něco dá vám, ale ne jí. Jako tam můžete maximálně posílat nějakou tu energii, posilovat duši a tělo, aby měl dostatek energie na tu samoléčbu a uzdravení. Duši posilovat k tomu, aby prostě neměla temné myšlenky. Ale když vstoupíte do těla a prožijete si jej zdravě vy, to její tělo, tak jí to nedá žádnou informaci v podstatě. To je jako vaše věc a ona to nemusí ani vnímat, nemusí ani o tom vědět. To je jakoby jenom čistě jako z vašeho pohledu, z vašeho perspektivy, z vašeho vesmíru. To znamená, že vy to vnímáte a vy z toho můžete mít nějaký výstup, ale ona z toho nebude mít výstup žádný. No, nevím. Úplně přesně. A ta její duši tu energii přijme, i když je to bez jejího souhlasu. To taky nevím. To záleží na tom člověku, protože ten člověk má právo tu energii odmítnout, pokud nechce. A obzvlášť třeba jsme to viděli xkrát jsme to vlastně viděli u lidí, kteří třeba chtějí odejít už, chtějí umřít, chtějí prostě odejít z tohoto světa a oni prostě tu energii od vás nepřijmou. Když oni nechtějí a chtějí umřít, tak prostě oni vám ji nedají. Oni prostě nepustí do sebe. Takže jako tam záleží strašně na té vaše babice, jo? Jak ona na tom je, jak je na tom v sobě vevnitř, sama v sobě, jestli ona se chce za každou cenu uzdravit a prostě pracuje na tom celou svou duši, tak přijme potom jakoukoliv energii automaticky i bez toho souhlasu, prostě protože je tomu otevřená a je automaticky v přijímacím režimu. Ale pokud se setkáte s člověkem, který prostě už jako nechce tady být a už se rozhodl, že teda odchází, že už nejde, třeba oni to kolikrát ani neví vědomě, že by to takhle o tom mluvili a říkali to, ale ví to třeba podvědomě, že oni to dělají automaticky, že prostě už je to tady nebaví, že už nechtějí, tak oni se zavřou a prostě tu energii vám nepřijmou. Můžete dělat, co chcete a oni prostě to odmítnou, zavřou se a konec. Takže pokud je otevřená a chce se uzdravit, tak bez problémů tu vaši energii přijme, protože je otevřená automaticky. Jakékoliv energii, která k ní přijde. A energie jako taková, pokud fakt jako tam na ní někdo neřve nebo něco, tak je vždycky pozitivní. Tam, jako i když na ní myslíte, prostě jo, to byste na ní musela myslet, jako že jí chcete ublížit nebo něco v tom smyslu, aby to byla negativní energie, ale pokud je to energie, že na ní myslíte, na její uzdravování a tak, prostě stačí jenom prostě myslet na to, že při tom poslání té energie a při té meditaci, že prostě že chcete, ať vstane z té postele, ať je prostě zase ready, že si chcete poklábosit, že prostě tohle, že se na ní těšíte a takhle, tak to je vždycky pozitivní energie a to nemusíte řešit. A už je na ní, jestli ona to přijme nebo ne. Rozumím, děkuji. Babička už rok nežije, je to už déle, ale tehdy se zotavila. No, tak asi to přijmula, tu energii ještě chtěla. No, tady se zotavila. A nebo když je ještě takhle, člověk taky nebere energii, když je přesvědčený, že má smrtelnou nemoc a že umírá. Taky. Stačí jenom to přesvědčení. Pokud ten člověk je jenom přesvědčený o tom, že to je nevylečitelná nemoc a že prostě nic nepomůže a je vlastně takhle přesvědčený, má toto dogma v sobě, tak taky nepomůžete mu. Možná krátkodobě ho nějak, dejme tomu, energeticky nabudíte, ale velice rychle spadá zpátky tam, kde byl a ještě do horšího stavu. Prostě v podstatě vy nakládáte čím dál tím více energie a stejně to nepomáhá a nemá to ten efekt. Takže tam jde strašně o to nastavení toho člověka. Pokud je
fatálně přesvědčený, nebo prostě nevěří, nebo už prostě to vzdál, nebo cokoliv prostě v tomhle duchu, tak prostě nepomůžete. Tam ten člověk prostě musí chtít a hlavně musí být tak jakoby ještě duševně v pořádku, duševně zdravý v tom, že prostě ví, že je v pohodě, že prostě se vylečí, že je zdravý, že prostě to tělo to zvládne. A pokud přemýšlí takhle, tak není žádný problém tomu člověku pomoct. A předat mu nějakou tu energii a prostě posílit ho v tom, aby se rychle uzdravil, prostě není problém. Ale jakmile už tam jsou nějaké takové myšlenky a už jsou tam tyhle dogmata, tak už to těžko nějak přebijete, no. Pokud ten člověk nebude chtít nějak to změnit ještě, nevím. No, takže vaší babičky mi líto, ale tak asi už je na lepším místě dneska, no. Tak, ještě by vás něco zajímalo ohledně té otázky, proč jsi zde na tomto světě, člověče? Já jsem to tam celkem jako popsal, jako já bych to ještě možná rozvinul nějak, ale potřeboval bych nějakou doplňující otázku k tomu, kdyby někoho něco zajímalo, že bych to ještě třeba na to nabalil nějak a ještě tam něco rozvedl. Protože tu základní věc, co jsem chtěl říct, to jsem řekl, tam to celé už proběhlo. Tak nic, no. Přátelé, jestli už nemáte nic, nikdo nic nepíše, ne. Nechcete vědět, tak já už to končím. Ani tady nebyly příspěvky nějaké zajímavé z minulého týdne, se dívám, že tady prostě to jsou jenom zase takové jenom obrázkové a to tak jako na to ani nereaguju. Ty obrázky. Nějaké novinky ze světa. Novinky ze světa. No, novinky ze světa. Novinky ze světa nebudeme řešit. Nic, co by se dělo v našich životech, evidentně. Dobré. Já to dneska ukončím teda už, když se na to ptáte. Tak se mějte a možná se příště, jako nevím, jestli to příští sobotu to stihnu, ale budu se snažit, tak se mějte.